Čest, tady Lesník a vítám vás u další části tréninku Hearthstoneu. Minulé se nám to nevyvedlo tak, jak bych potřeboval, ale doufejme, že teďka už nám náčelník hordy nebude stát v cestě. Vybral jsem si osobně mého favorita, Rexara. A uvidíme, jak se nám povede. Vyměníme bodyguarda. A tak to se nám nevyvedlo, ale co? Snad to nebude hrozné. Timberwolf jede. Morlock. Chtěl by to Arcane Shot. Nevím, jestli to vymění. Uvidíme. Ale asi bych řekl, že ne. Dobře, sice jsme přišli po 5 životů, ale přeci jen. Timberwolf nezůstal celý, takže jsem zasmluvil předčasně. Ale co, už má jen 2 karty. Tak tam hodíme zvířecího partnera a Míša. Výborně. Přesně to, co jsme potřebovali. Asi to vymění. Za 2. Ale to nám vůbec nevadí. 2 karty za 1, dobrý obchod. A další Míša, výborně. Mám také podezření, jestli se opravdu ty bytosti z Animal Companion negenerují cíleně. Co zrovna potřebujete, já nevím, jak by to udělali. Každopádně se dost často stane, že dostanete tu, kterou zrovna potřebujete. Tak, dáme tam psovoda. V podstatě to tam držíme výhodu. Uvidíme, jak to půjde dál. Tak. Ideální pozice, který teďka jsme. Mohl by nám to předcházet jedině nějaký plošňák, který šaman určitě má, nevím jestli základní balíčku, ale obyčejně ho mívá. Má jich hodně. Má Fog Lightning, Lightning Storm a podobně, takže o ty určitě není nouze. Co teď? Mohl bych vyhodit Corhounda, asi to udělám, protože není ničeho se bát. Má jenom 1 kartu, kterou si teďka lízne, na to, aby se s ním vypořádal, která mu nepomůže. Hodí totem, jediný, co by mohlo pomoct, by byl Town totem a i ten bych zničil multishotou. Co teďka udělám? Můžu hodit šampiona anebo Houndmastera. Obojí bude mít podobný efekt. A Houndmaster dá asi o 1 zranění víc dohromady. Když se mi nechce používat multishot teďka, tak to dělám takhle. A teď už nad nic nevymyslí. Na mě nevymyslí, takže se nám to povedlo podstatně líp než minule. Můžeme slavit. Odek vůbec nešli šamana. A hned bych
s ním zahrál proti něčemu. Proti druidovi, který je další. Malfurion. Druidová schopnost je taková kombinace mezi rougem a válčníkem, ale rouga jsme ještě nerozbírali, je to prostě jeden armor a jeden útok na jedno kolo, čili je to něco podobného, jako má jako používá Jaina, akorát že musíte brát z ohledu tanty, ale zase výhoda je, že armor vám může zůstat, že můžete zahrát tu schopnost jenom kvůli tomu armoru. Tak, ty karty bych si nechal. Se zdá, že při každým základním balíčku šamana dostanete Murloc Raidera do začátku. Samozřejmě, že by to mělo být náhodný, takže to asi není pravda, ale vypadá to tak. Tak nám ukáže tu schopnost. Jedno zranění, jeden armor. S tím nemám problém. Co teď udělal? Tak. Přivoláme asi totem, nemá cenu vyvolávat Wish doktora, nebo Voodoo doktora. Když jsme na plným. A to samý letí o healing totemu, takže se nám to moc nevyplatilo, ale aspoň jsme s tou manou něco udělali. Aspoň jsme ho zaneprázdnili na další kolo. Tak, co dál? Dost divně, ale funguje je, že můžete přidávat body zranění totemu. Takže zajedno praštíme Malfuriona totemem. A vidíte, že totem se healnul. Tak, teďka zabije raid leadera. Zase na to vypotřeboval celý své kolo, takže nemám nějak moc problémy. Co teď můžeme teďka udělat jenom další totem a dostaneme spell power. To jsem viděl, tak v tom základním balíčku šamana moc kouzel nenajdem. Teď si asi odevřeme až po cestě k 10. levelu. One shot, one kill. Dobrá to karta, Elven Archer. Tak je to vidět. Co bych teďka zahrál? Můžu zahrát bodyguarda, anebo no víš, doktor se furt nevyplatí, takže bodyguard do akce. Druid má hodně karet vysokou cenou, takže je dost možný, že tam najde nějakého velkého enta mezi těma, co mu zbývají. Taky jedna z jeho schopností, kterou má jenom druid, je, že na kartách většinou si může vybírat. Že může vybírat ze dvou možností. U bytostí to většinou bývá ofenzivní nebo defenzivní bytost. Když je útočná, ofenzivní, tak má třeba haste nebo víc do útoku. Když je defenzivní, tak je zpravidla víc do obrany. Takže se mu přidá body do obrany nebo taunt. Tak. Co teď uděláme? Potřebujeme se zbavit patriarchy. Takže vyhealujeme bodyguarda a pošleme tam ještě. Bojím se, že bude mít swipe, takže bych poslal Warlorda už teď, i když to může být chyba. Ale pro jistotu. Mohl by být mnohem větší Warlord, ale radši. Co teď? Frostshock, to je ta snad jediný kouzlo, který teď šaman má.
si to vyřešíme rakeťákem. A trochu ho sešlápnem. Nám healing to tam hodil. Tak. A to bude... Můžeme udělat hex. Alebo já bych ho spíš zamrazil na jedno kolo, protože už mu moc času nezbývá. Hodil bych další totem. A třeba i Granta. A vyhráváme. Tak se nám povedlo porazit 2 hrdiny pro tuhle epizodu. Další úroveň šamana. Polemkli jsme si druida. Dostáváme Bloodlust, typickou to kartu pro trolla. Teda Frola. 3 bytosti. Většinou se hraje proto šaman na murloky, na hodně malých bytostí, kterým se potom dá Bloodlust a všechno smažou z povrchu stolu. A to bude všechno pro tuto část. Díky za shlédnutí a nazdar.